V této lekci si představíme práci s Color Palette neboli s paletkou barev. Tato paletka slouží k výběru barvy popředí a pozadí. Nejprve se podíváme na funkci těchto tří stupnic. Každá z nich představuje jednu barevnou složku. R jako red je tedy červená. G jako green zelená. A B jako blue modrá. Pokud pohneme třeba s červenou barvou, podívejte se, jak se míra červené změní i v ostatních barvách. Červená barva tedy nyní převažuje. Takto jsme upravovali barvu popředí, jak vidíte i zde na panelu nástrojů. Pokud chceme v paletce Color nastavit i barvu pozadí, klepneme do tohoto spodního čtverce. Jak jsem říkal, při posouvání jedním posuvníkem se mění barevná škála na ostatních stupnicích. To je velký nedostatek nastavování barev v módu RGB. Pokud vám používání posuvníků připadá obtížné nebo nepřesné, můžete samozřejmě přímo zadat hodnotu do políčka vpravo vedle stupnice. Číslo se musí pohybovat mezi 0 a 255. 0 znamená, že ve výsledné barvě není daná složka zastoupena vůbec a 0 u všech tří složek udává černou barvu. Číslo 255 znamená naopak plné zastoupení dané barvy a u všech složek to bude znamenat barvu bílou. Pro hrubé vybrání barvy slouží toto spektrum v dolní části paletky. Pomocí posuvníků již pouze doladíme konkrétní barvu. Asi se mnou budete souhlasit, že nastavení barvy v režimu RGB je trochu těžkopádné a poněkud nepřehledné. Na stupnicích se rozsah barev mění v závislosti na nastavení ostatních a nemáme vždy přehled o všech barvách spektra. Podíváme se tedy na nastavení barev v jiném režimu. Touto šipkou si otevřeme nabídku paletky, kde si mimo jiné můžeme zvolit barevné režimy. Mezi nejdůležitější patří tyto čtyři. Nejprve si ukážeme práci v režimu HSB, ve kterém je míchání barev nejsnazší. Prvním posuvníkem, případně v dolním barevném spektru, měníme hue, tedy barevný odstín. Takto si jednoduše vybereme jakoukoliv barvu. Pomocí posuvníku Saturation nastavíme sitost barvy. Posledním posuvníkem už jen určíme brightness, tedy to, jaký bude mít barva jas. Možná jste si všimli, že se nám v paletce občas objeví takovýto vykřičník. Ten značí, že vybraná barva není vhodná pro webové stránky a nemusela by se ve výsledku zobrazit korektně. Klepnutím na něj se automaticky nastaví nejbližší vhodná barva. Pojďme se podívat na další režimy, které nám Photoshop nabízí. Vybereme si režim Grayscale neboli režim odstínů šedi. Tento režim má pouze jednu stupnici, která nám ukazuje všechny odstíny šedé, od úplně bílé do úplně černé. Jiné barvy, jak již název napovídá, tento mód neobsahuje. Jako poslední si ukážeme takzvaný režim cmyk.
Tento režim funguje na stejném principu jako režim RGB, pouze míchá barvy cyan, magenta, yellow a black, tedy azurovou, purpurovou žlutou a černou. Najít požadovanou barvu je tudíž v tomto režimu docela složité a podobně jako u módu RGB ho spíše využijete k zadávání konkrétních hodnot. Tak tedy doufám, že vám tato lekce usnadní práci ve Photoshopu a že již nyní umíte v paletce barev vybrat tu správnou barvu.